Zdravím vás u dalšího magazínu z Libereckého kraje. Do konce roku 2023 zbývá už jen několik posledních dní. Proto je na čase ohlédnout se za tím, co nám letošek přinesl. Úvodní shrnutí připravil hejtman Martin Půta. Byl to rok složité mezinárodní situace, ne úplně dobrých zpráv, třeba rok dalšího zdražování energií pro každého běžného člověka nebo každou firmu. A myslím si, že i s těmi složitými vnějšími podmínkami jsme se vypořádali dobře, začali jsme stavět spoustu důležitých investic, které by měly v budoucnosti zlepšit veřejné služby pro obyvatele kraje. Rekordní částkou přispěl Liberecký kraj na rekonstrukce silnic. Z rozpočtu na ně šlo přes miliardu korun. Z těch největších akcí, které se podařilo realizovat, bych chtěl jmenovat například stavba na Ještědu do Horní Světle nebo třeba mimo hranice kraje. Zmíním i vnitřního dopravce ČSAD Liberec. Tady jsme analyzovali celý ten proces rozjezdu vlastně vnitřního dopravce na Českolipsku. Krátce zmíním společnost silnice LK. Investovala zhruba 80 milionů korun do výstavby nových hal na posypový materiál. Zapomenout nemůžeme ani na společnost Koryt LK, která koordinuje veřejnou dopravu v regionu. Té se například podařilo modernizovat odbavovací zařízení a také spustit provoz e-shopu. Letošní rok byl bohatý na aktivity i pro rezort školství, mládeže, tělovýchovy, sportu a zaměstnanosti. V plánu sportu rozvoje se podařilo navýšit finanční prostředky přibližně o 3,5 milionu, ale také s tím se rozšířil počet možných uchazečů o dotační finanční prostředky na jednotlivé aktivity a další byly dotační programy, které budou orientovány na individuální podporu sportovců junioru reprezentantů, například atletika, plavání. V oblasti investičních akcí se podařilo zahájit třeba výstavbu dalších center odborného vzdělávání. V roce 2023 nezahálel ani rezort ekonomiky, majetku, investic, veřejných zakázek a informatiky. Já bych chtěl vypíchnout asi energetiku, protože ta energetika se prolíná asi všemi rezorty a všemi oblastmi života. My se jako Liberecký kraj nad tím hodně zamýšlíme, takže v rámci investic a vlastně všech rezortů se snažíme budovat fotovoltaiky na střechách. S tím jsme vlastně v letošním roce začali. Začali jsme 3 fotovoltaiky, v tom příštím roce máme dalších 8 až 10 v plánu vybudovat. V krajském rozpočtu se našly také peníze na pomoc potřebným. O jejich rozložení se postaral rezort sociálních věcí. V rámci příspěvkových organizací transformujeme, stavíme, překopáváme a stavět budeme. Příklady, Raspenava dokončená a post číslo 1 etapa dokončená. Přestavovali jsme Jedličkův ústav a budeme stavět nástavby v České Lípě, v Jablonci. Budeme chtít udělat ve Vratislavicích multifunkční centrum. V letošním roce hodně investoval a hlavně projektoval i rezort kultury, památkové péče a cestovního ruchu. Plody své práce tak bude sklízet až příští rok. V zoologické zahradě máme vyprojektované lidové sady, máme připravenou projektovou dokumentaci na nový žrafenec, který je v havarijním stavu, čili chystáme se investovat. Dokončili jsme číslo popisné 72, což vypadá tajemně, ale je to vlastně poslední objekt, který jsme rekonstruovali v areálu Muzea Českého ráje. V oblasti cestovního ruchu sklidil velký úspěch druhý ročník akce Crystal Valley Week, tedy festival skla, šperků a bižuterie v Liberci. Přes 34 milionů korun letos putovalo také na obnovu památek. Pro rezort zdravotnictví byl rok 2023 klidnější, protože už se nepotýkal s covidovou pandemií. Pokud jde o největší investici z hlediska objemu, tak je to výstavba Centra urgentní medicíny v krajské nemocnici v Liberci, kdy se nám podařilo vysoutěžit a současně zahájit stavbu. Je to 3letý projekt a je to přes 3 miliardy korun. Pozadu nezůstal ani hospodářský a regionální rozvoj, kde šla řada financí na podporu mladých podnikavých talentů. Uspořádali jsme jednak soutěž Business Talent, polytechnickou soutěž pro základní školy. Pokračovali jsme v soutěži Ideaton, která je zaměřena pro střední školy a technickou univerzitu Liberec. Nově jsme vytvořili pro studenty střední školy i putování po brownfieldech Libereckého kraje. Úspěšným letošním počinem je také spuštění datového portálu Data.lk. A co se povedlo v oblasti životního prostředí? Povedlo se třeba podpořit hodně projektů v vodohospodářské infrastruktury, zhruba za 25 milionů, ještě jsme pak doplňovali z hospodářského výsledku. V environmentálním vzdělávání jsme prošli takovým mezníkem, kde vlastně Liberecký kraj má nejvíce certifikovaných organizací, které poskytují environmentální vzdělávání. Pomáháme i v odpadovém hospodářství, snažíme se obcím
najít jak prostředky, tak vlastně legislativní pomoc. Úspěchů má tedy Liberecký kraj letos celou řadu. Uvidíme, jak se mu bude dařit v roce příštím. Více nám toho do magazínu nevešlo. Příští týden se ale spolu podíváme na to, jaké výzvy stojí před Libereckým krajem na rok 2024. Do té doby naschledanou.